Ostravská kavárenská scéna je hodně jiná než ta pražská, já třeba osobně ji vůbec neznám, tak jak to tam vypadá? No, vypadá to tam tak, že momentálně se vzniká hodně kaváren, teď konkrétně nově. A jsou tam samozřejmě nějaké stále, kde chodí, které jsou zaběhlé, lidi tam chodí, mají je rádi. A teď je teda otázka, jestli se zvyknou i na ty další nové kavárny, které tam vznikají. Vzniká tam taky taková ta jako hipster scéna? Jo, mám. Máme tam takovou jednu kavárnu, jmenuje se Stará Arena. A je to jako kdyby, funguje tam i nějaký soubor, přitom nějací umělci, kteří tam vytváří nějaké představení. A to bych jako pojmenovala jako taková hipsterská kavárna. Ten ostravský ročník je vlastně první, to bude premiéra. Ano. Takže ještě ani nemáte zkoušení, jak budou lidi reagovat. Myslím, že na tom pracují právě jako lidi, kteří znají ty ostravské lidi a už jako víme trošku jak na ně. Takže máme to trošku jako kdyby jinak asi než Praha udělané. Trošku jako kdyby v takovém menším měřítku. A ty osobně a kavárny, považuješ se třeba za kavárenskýho povaleče? Já jsem vždycky vlastně chodila do těch kaváren hlavně hlavně pracovat, nebo se učit, nebo číst, anebo teda mít nějaké pracovní schůzky, takže vždycky to byly takové můj pracovní prostor. A ta spolupráce s pražskýma kavárnama probíhá třeba jak? No, já hlavně teda komunikuju s Jakubem ohledně různých věcí a mě vždycky třeba odkáže teda na někoho jiného z týmu, na koho se mám obrátit, protože přeci jenom já jsem jako kdyby tady ani minulý rok nebyla na těch kavárnách, než vůbec jsem nevěděla, jak to jako probíhá a seznamovala jsem se s tím v průběhu právě toho července a takhle. Takže pořád mám nějaké nedostatky, takže se obrácím jako s otázkama na lidi z Prahy, no. Jak to funguje. A funguje to? Jo, funguje.